Právě, tady se ani člověk nehne. Au, co to je? Vypadá to jak láhev. Musím to přinést Jakovi, ten by o to měl určitě zájem. Tak. Jacku, otevři, už jsem doma. Ježiši, manko, to je. Ach jo, kam ten sníh dám? Děti, on je tak hůňatý, on je tak krásný. Co s ním se kryš udělám? Musím to asi narvat do špajzu. Ale tam se to nevejde, tak to dám tam, tady. Tak to tam dám. Oh, no, snad to tam drží. Jacku, otevři už! Už jdu, už jdu. No, podívej, co jsem našla. Venku je hrozná zima a já jsem našla tady tu láhev. A už se těším a se odpočinu v teplé postýlce. Krásná láhvička. Ale odpočinout si nemůžeš. Jak to? Nikdo mi to nezakázal. Oje. Jacko? Ty jsi tady schoval sníh? Jo. Ne, počkej, ještě chytím. To ne, mě nemůžeš chytit.